Vážené dámy, vážní pánové, všichni ostatní, vítejte byl Beti moje jméno je Tim a dneska si promluvíme ohledně toho, co se děje na Izraelu a v Palestíně. Jak asi víte, Hamas, což je teroristická organizace, která ovládá část Palestíny, konkrétně na jihu u Gazy, tak střílela po nevinných lidech, házeli bomby, ale taktéž i okupovali Část těch území, našich lidi. Celá ta situace je naprosto katastrofální, ani vám nebudu chtít ukazovat fotky. Já se snažím o tom konfliktu moc nemluvit, protože mu nerozumím, ale vzhledem k tomu, že potom je obrovská poptávka z vaší strany, tak bych se rád podíval nejen na historii a příčinu konfliktu, což budeme probírat v tomhle videu, ale také, že budeme i bavit i politické situaci, jak to řešit. A já bych rád pořádal debatu mezi různými lidmi na levo a pravo, nebo na stranách, které jsou pro a proti abych pochopil tu situaci, udělal se na to názor. Vy zatím můžete sledovat tohle video, dávat like a odběr, a nebo přispět na Hero Hero, čímž samozřejmě vám za to děkuju. Takže pojďme reagovat na kanál Dějepis Inak. Je to paní učitelka, která točí tohle video. Video je dva roky staré, takže pozor, reaguje na trošičku jinou situaci, než máme dneska, ale i tak si myslím, že se bude hodit poslechnout si poměrně dobrý rozbor. Po dlhej dobe znovu vzniklo niekoľko impulzov, které dali Izraelu a Palestíne možnost zmerať si sily. Napätie a útoky, které vidíme teraz v roku 2021, však nie sú výsledkom nejakej prastarej nevraživosti z čia staroveku. Ne. Tento konflikt se zrodil právě že celkom nedávno, přibližně před 100 rokmi. A náboženské rozdíly v něm prekvapivo nezohravají až takú dominantní úlohu. Šarvátky půdu a nacionalismus však áno. Ako to teda začalo? Není náhodou ten nacionalismus, který vychází z náboženských konfliktů? Samozřejmě rozdíl je, že jedni jsou židi a druzí jsou jakože muslimové. Ale uvidíme, co nám k tomu řekne. To mě trošku, jde... trošku, ten začátek, ale pojďme s tím pokračovat. V současné situaci si vysvětlíme v dnešním videu. Dum, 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 dum. Ešte před prvou světovou vojnou ovládala územie pozlož východného středomoria Osmanská ríša. Pod ich správu patrili aj územia současného Izraela, Sýrie, Libanonu, Jordánska a i územie Palestíny. Podle dobových záznamov bola vtedajšia populácia na tomto území rozmanitá. Drvivú väčšinu tvořili moslimovia, ale nachádzali se tu aj kresťania a židia. Hovorilo sa tu arabsky a rôznorodé náboženské skupiny si pokojne spolu nažívali. Počas 9. Tady by někdo mohl upozornit na to, že když se bavíme o historii Palestíny a Izraelu, tak nemůžeme se koukat jenom na období před druhou světovou válkou, musíme se koukat prostě do nějakého, nevím, třetího, prvního století před naším letopočtem a všechny tyhle ty věci, jak přišel, myslím, že to byl Mojžíš, kdo přivedl um, přivedl uh, izraelský lid na území Palestíny. Hele, jako, pro mě osobně je důležitý to, Porozumět tomu konfliktu v moderní době. To, že existuje hlubší uh, historický kontext, je určitě pravda, ale zatím se spokojíme s tím, co nám říká tady uh, paní. 15. století se mnohým evropským národom podarilo vytvořit si poprvé v dějinách svůj vlastný štát. A jiné, jako například aj Česi a Slováci, na takovouto příležitost ještě stále vyčkávali. Čo bylo však pre toto obdobě význačné je, že na viacerých miestach vzrastal nacionalismus a kolonialismus skupiny ľudí na vtedajšom území Palestiny začali mať pocit, že nie sú iba etnickými arabmi, ale majú odlišnú národnú identitu. No a židia v uh -huh. Európe po rozsáhlých generačných skúsenostiach s antisemitizmom ako si prestali veriť tomu že sa vůbec niekedy dokážu asimilovať a že budú prijatí. Novinár a politik Theodor Herzl vtedy přišel s myšlenkou, že judaizmus nie je iba náboženstvo, ale že židia tvoria aj národ a jediným riešením pre nich je odchod z Európy. A vytvoření vlastného štátu. Toto myšlenkové hnutí se nazývá sionismus. Tadyhle chci dodat několik důležitých věcí. Já to vrátím na to, aby tam bylo vidět to. Jméno. A vytvoření vlastného štátu. Toto myšlenkové hnutí se sa... nazývá. Takže sionismus je strašně důležitý pro tuhle situaci. Sionismus znamená, že chcete, aby židé měli vlastní stát, vlastní území. Já jako člověk, který má velmi blízko k anarchismu, pro mě je úplně irrelevantní, který jako státy a takovéhle věci, jakože já si nemyslím, že jakýkoliv národ, český, romský, maďarský, kterýkoliv má právo na vlastní stát, pro mě je to úplně irrelevantní, máte právo na bezpečí, komunitu a zacházení se s nějakým územím, ale to je tak asi celý. Co se stalo, je, že po ukončení druhé světové války, když byly židé pro následování, tak obrovské množství z nich požadovalo, aby vznikl vlastní stát, ten izraelský, a v roce 1948 došlo k smlouvě, ne, ne pardon, 1947, která podle UN rozdělovala tímto způsobem Izraela a Palestinu na několik území. Jo, Tohle je plán UN v roce 1947. Když jsem řešil s lidmi na Twitteru, Tuhle babku tu a tuhle situaci, tak mi obrovské množství lidí psalo, že tyhle ty území jsou trošku nepřesné, chybí tady nějaký části, který má být rozdělený. Já to říkám obrazně. jo. Co je důležitý, je, že před koncem druhé světové války celý území bylo především okupovaný nebo vlastněný Palestinou, byly tam určité oblasti, kde bydleli především židé. Potom přichází uh, návrh UN, který byl že podporován především Amerikou, která je potom sponzorovala, a taktéž izraelská vláda měla obrovský množství dodávek zbraní. Potom přichází období, který samozřejmě bylo završeno třídenní válkou, k tomu se dostaneme určitě v tom videu, kdy Palestina a Arabové byli silně potlačeni a technicky vzato to bylo v rámci OSN naprosto legální a v pořádku. No a potom, jak vidíte, Izrael, nebo Izrael rozděluje Palestínu na dvě území, konkrétně zde pobřeží Gazy a potom zde máme takzvaný West Bank. Důvod, proč mezi nimi je tolik takových náhodných bílých částic, je proto, že dochází k tomu, pardon, šestidenní válka, omlouvám se. Důvod, proč je tady tolik bílých částic, je právě kvůli tomu, že Izraelci mají svoje tzv. settlements. Oni tam vlastně skupují určité množství pozemků, nebo ho dokonce jako armáda ho kontroluje a dochází k tam neuvěřitelnému konfliktu v této části mezi armádou, civilisty a dalšími. Zde se nachází takzvaná no-go zóna. To znamená, že izraelská armáda tam skoro ani nechodí. Jakože samozřejmě hlídají to, ale takhle nějak to funguje. A právě kvůli tomu, že tahle část je oddělena, stejně jako určité části nebo bloky jsou rozdělené, a jen tak některým palestincům nedovolují se vystěhovat a přestěhovat se někam jinam, tak některé organizace, jako například Amnesty International, považují Izrael za apartheid nebo apartheidský režim. Já na to názor nemám, protože tomu nerozumím dostatečně. Vy si ho udělíte klidně sami a já o tom budu mít debatu s několika experty na obou stranách, protože tomu chci porozumět, ale zatím se pojďme podívat opět čistě na historický a kulturní vývoj té společnosti nazýva sionizmus. Z historického hľadiska viděli svoju domovinu na Blízkom východě a pomaly tam niektorí z nich začali aj odchádzať. V roku 1916, ešte počas Prvej svetovej vojny, vznikla tzv. Sikes Pikotová dohoda. Tajný plán medzi dvoma kolonialnými gigantmi, Francúzskom a, a, Veľkou Britániou, v ktorom si navzájom rozdělili sféry vplyvu na teritoriu Osmanskej ríše v prípade, že bude porazená. Briti chtěli nechať území Palestiny. A o rok to, jejich vláda vydala aj takzvanou Balfourskou deklaraci, kterou sllibili židovskému obyvatelstvu, že zriadia ich národní domov. I have my, very much uh, I have much pleasure in conveying to you on behalf of her, his majesty government the following declaration of sympathy with the Jewish Zionist aspirations which has been submitted to and approved by the cabinet. Takže 1917 Briti tohle chtěli. Práve na území Palestiny. Briti to však hrali na viac strán. Ešte v roku 1915 ich predstavitelia prislúli vládcovi meky Šarifovi Husseinovi, že bude vládnuť novému arabskému štátu vrátane Palestíny pod podmienkou, že bude viesť odboj voči osmanskej vláde. Takže počas prvej svetovej vojny Briti prislúbili Palestínu najprv Mekanom, potom sebe a nakoniec Židom. Po prvej svetovej vojne sa Super. osmanská ríša aj a Briti s Francúzmi začali preberať územia pod svoju správu. Z Palestíny se stalo britské mandátné územie a to znamenalo, že budú palestínčanom pomáhať dovtedy, kým to nezvládnu sami. Briti... A tohle je ten bod, kdy ten kolonialismus, nebo imperialismus, nebo je nazvěte si to, jak chcete, je naprosto šílený a jak jsme úplně jako Evropa zničili nejen Afriku, ale zároveň i oblasti Blízkého východu. To, že se náhodně kreslili podle pravítka čáry, jak rozdělíme ty hranice, je jeden z důvodů, proč celá tahle nenávist vznikala. Jako samozřejmě je to mnohem komplikovaný, než to, co říkám tady, ale přijde mi to velice důležitá část historie. Ti se však snažili aj o splnění Balforovej deklarácie, čo znamenalo, že povolili židovskou migraci. Od roku 1920 okay. až po začátek druhé světové vojny se židovská obec v Palestíně rozrastla přibližně o 300 tisíc lidí. Židia zrazu tvorili takmer 30 populace Palestiny. Rástuca židovská komunita. Dobře, když jsem řekl my, tak jsem myslel jako západní svět a ano, je to technické to Britové a Francouzi, ale rozumíte, jak jsem to myslel. Sa sústredila na nákup pozemkov a tým pádom dochádzalo k nepriamému vypudzovaniu palestínskych polnohospodárov. Tým, že ovládli značnou časť pracovnej sily, dúfali, že si v Palestíne vytvoria stabilné a bezpečné spoločenstvo. Ich postup však začal nemilosrdně zvyšovať napätie zo strany Arabov. Všetko to vieskalovalo v roku 1936, kedy sa arabskí palestínčania vzbúrili proti Britom a ty ich s pomocou židovských milicí brutálně potlačili. V reakci na... Kdo koho? Tohle jsem nepochopil. Že Ne, arm, Židovské milice spolu s Brity potlačili palestince? A ty jich s pomocí 136, kedy se arabský palestínčaně vzbůrli proti Britom a ty jich s pomocí židovských milicí brutálně potlačili. Jo, dobrý, rozumím to správně. Britové spolu s uh, židovskými milicí nebo izraelskými milicí potlačili um, Araby. Okay. Arabství, v reakci na to britská vláda vydala bielu knihu, která limitovala vysťahovalectvo Židov a obsahovala požiadavku na zřízení spoločného arabsko-židovského štátu na území Palestiny do 10. rokov. Z bílé knihy nebyl nadšený nikdo. Židia v čase rastuceho antisemitismu a práve že potrebovali urgentně utéct z Evropy a zo Sovětského zvezu. A Briti obmedzili počty, které mohly prísť. No a palestinský arabi vůbec nechceli společný štát. Po druhé světové válce většina světa podporila vznik židovského štátu. Násilí mezi fanatickými přívrženci palestinských arabů a židů se začalo ještě viac stupňovat. co mi přijde jako neironicky, je, že hrozná chyba toho západu, především Ameriky v té době, protože oni si řekli: "Fajn, židí jsou pronásledovaní, takže musíme jim dát nějaký stát nebo nějaké území, kdy budou komfortní." Tak jim to dáme v oblasti, která je kompletně obkroužena araby, kteří už i teď mají jako nenávist vůči té jako etnické skupině a my to tam prostě jako vnutíme a zařídíme a vy se s tím jako vyspořádejte, bylo by mnohem inteligentnější, když už někomu chtějí dávat cizí území, tak to dávat spíš na území Ameriky nebo Evropy. Prostě pokud se bojíte, nevím, druhého holokaustu, tak se to prostě pořiďte, nevím, část New Yorku jim dejte, nebo dejte jim část Texasu, mě to je úplně jedno. Jakože nejhorší strategické místo, které mohli vybrat v, tý, v, tý, v tom období. A já chápu, že Izrael nebo to, celý to území jako úkol Palestiny je brutálně důležitý z historicko náboženského hlediska a pro ně je důležitý, aby to byl Izrael a ne nějaký náhodný bod na mapě, ale pokud jim šlo o bezpečí a doteď nám jde o bezpečí těch národů, tak to podle mě nevybrali úplně geniálně. Potom jako radikali spáchali bombový útok v hoteli King David v Jeruzaleme, Briti odovzdali otázku Palestiny organizací Spojených národů. A valné zhromaždění OSN v novembri 1947 odhlasovalo rezoluci. Tady Erika Krtková píše, to nebylo cizí území, vždy to bylo židů území. Ale to je přesně ono, že to, to je irrelevantní. Jo? Jakože ještě jednou najdu tenhle ten obrázek, který, jenom aby bylo jasný, pro mě není důležitý, jako čistě pro mě, Tyma Kožuchova, který je navíc ještě k tomu nezapomeňte, ze čtvrtiny žit, tak pro mě není důležitý to, jestli to patří jednomu nebo druhému. Podle mě žádný národ, ani palestinský, ani izraelský, nemá právo na štát. Žádný, prostě já nevěřím v to, že národy mají právo na státy. Já věřím v to, že když máš oblast, která je jako z převálné části palestinská, nebo prostě arabové tam bydlí, okolí celý od Iránu, Saudské Arábie, Jordánu a dalších území jsou především arabské, tak z ničeho nic zřídit stát, který nebude arabský a vyhodí obrovské množství palestinců z jejich domovů, tak je fakt blbost. Jako je to nestrategické. To je čistě můj názor. Jo, nic jiného. O rozdělení Palestiny. Modrá farba predstavovala židovský štát a oranžová arabský štát. Mesto Jeruzalém, kde mali posvetné miesta moslimovia, kresťania aj židia, sa malo stať neutrálnou mezinárodnou zónou. Týmto spôsobom mali palestinskí Arabi získat nezávislosť a židia vlastný štát a tým pádom by sa ukončilo násilie v tomto regióne. Bodka. Keď sa však lepšie pozrieme na ty hranice nových štátov, tak si asi hneď povieme, že to je asi nějaký zlý vtip a není možné, aby to fungovalo. No a ani to nefungovalo. Židia rezolúciu prijali a 14. maja 1948 slávnostne vyhlásili nezávislý štát Izrael, který uznali Spojené štáty americké, postupne aj Sovětský zväz a i Československo. Pre palestinských Arabov bola samotná existencia židovského štátu na území Palestiny nepriateľná v akýkoľvek podobe a zo všetkého najviac chceli zjednotenou Palestínu pod ich vlastnou vládou. Takže za mne legitimní nárok ze strany Palestiny ale chci pochopit tady argumenty Eriky Krtkových v četu. Tři tisíce lidí na tom území, tři asi let typu, není tam napsaný co přesně, tři tisíce na tomto území žili židé. Já to nepopírám, já vím, ale já se ptám, jaká je relevance tohoto argumentu. Prostě my chceme, jo, jako skončil holokaust, židi trpěli. Naším cílem není obnovit historické hranice, protože kdybychom naším cílem bylo obnovit historické hranice, tak ty rakouskou hersko jdeme obnovit. Naším cílem je zajistit, aby určité etnikum nebo náboženská skupina, to je jedno, měla oblast, kde jsou v bezpečí. Jo? To, že v tu dobu, nebo tři tisíce let dozadu, tu byla oblast, kterou kontrolovali Židé, a teď je to především palestinská oblast, tak to znamená, že když tam naimportujeme jako nový stát, tak samozřejmě to bude velice nebezpečné. Jako já mluvím čistě pragmaticky. Proč se v té době rozhodli, že neudělají stát například ne, ve Francii nebo v Americe, když už teda tolik židů utíkalo do Ameriky a byli tam jako imigranti a navíc, jako, to není žádný antisemitismus, to je jako realita, oni měli politický lobbying v té době, kdy mohli komunikovat s Amerikou nebo s OSN, aby se domluvili na tom, kde teda vzniká ten stát. Takže pro mě tohle je docela důležitý. Protože Britové nechápali to, co tehda Turci. E, to nevím, co se myslíš, Františku. E, takže tak, území bylo britské a ti rozhodli to dát židům. No a to, ale dobře, ale v tom případě tohle je za A nestrategické, za B to znamená, že prostě Briti byli jako kolonizátoři, kteří si obkupovali nějaký území a řekli si, hm, tak tam prostě mrdneme skupinu lidí a jenom úplně jedno, že se kulturně všichni neschodnou, nesnášejí se a chtějí se pozabíjet. Já se reálně nedivím, že když nějaké území patří kolonizátorovi a oni si řeknou: Tak teď ho nevrátíme zpátky těm, kterým jsme to zebrali, to znamená palestincům, ale nerveme tam nový stát, tak je to docela jako bod pro vyeskaleziku toho konfliktu. Že ve Francii byli židi jako migranti. No a co? Jako pointa je, chceme, pokud chceme vytvořit nějaký stát pro nějakou menšinu, proč ji vytvořit na území, kde určitě vypukne válka kvůli tomu? To je prostě jako blbost protože to je jejich domovina. Ale to znamená, to znamená, že pro tebe není důležitý to, aby byli židé v bezpečí, to znamená, že pro tebe je důležitý to, aby byli doma. A pro mě je bezpečnost určitýho etnika a nebo i okolních zemí důležitější to, než se, jestli se cítíš historicky v domově. To je ta nejdůležitější věc. Takhle nikdo v 48. nemyslel. No tak, ale to je, jejich problém, že já jsem chytřejší než každý politik ve 48. roce. Nebo já fakt nevím. Já fakt jako, jako já chci pochopit ten argument, proč to takhle dělali. Ale to bylo vždy jejich území. Já to řeknu ještě jednou a naposledy, pro mě je úplně jedno, komu patřilo to území, v jakém roce nebo v jakém tisíciletí. pro mě důležité to, aby lidi nechcípali. Jako pro mě alfa omega během válečního konfliktu je, aby lidé nechcípali. A pokud dáte lidi na nějaké území, protože máte pocit, že to patří jim, mně to úplně jedno, gratuluju, snad jste si jako pochválili sami sebe, ale pokud v důsledku vašeho rozhodnutí a hodnotového uspořádání budou umírat lidé, tak já s tím nesouhlasím. To je prostě můj pohled na věc. Nic jiného tam jako nevidím. Židi měli dostat USA, Židé měli dostat USA, stát v USA, to by Jako, já to vnímám úplně stejně, nevím, proč na to nebyl tehdy politický kapitál, typu, že prostě si to nemohli schválit a nechtěli se vzdávat svého území, tak si řekli, hele, my chceme dobro pro Židy, ale nechceme jim dávat stát nebo nějaký území u nás, tak víte co? Prostě uděláme tady jako největší spor na území Middle Eastu ever. Na ich stranu se krátko na to pridali aj okolité arabské štáty, ktoré sa len nedávno dostali spod koloniálneho područia. Egypt, Zajordánsko, Sýria, Libanon a Irak prekročili so svojimi armádami hranice Izraela a vypukla prvá arabsko-izraelská vojna. Izrael tuto vojnu vyhral a obsadil o jednu tretinu viac území oproti pôvodnému plánu OSN. Vytvorilo... Počkat, ja se vyrátim k těm protiargumentům, který občas píšete do četu. Tohle, co říkáš, ty ty tohle kontexty otázky, to, uh, trochu pohled diktátora. Je jedno, co chtějí ti lidé, dôležité je, aby neumírali. No, jenže problém je následujúci. Ty máš jako stát, jako je třeba Británie, dejme tomu, že oni to teda předali OSN, tak dejme tomu OSN, jo, jako společnost národů. Oni mají nějaké území pod kontrolou a řeknou si, hele, víte, co uděláme? Uděláme rozhodnutí, které nejspíš strategicky povede k smrti obrovského množství lidí versus máme jiné alternativy a my si vybereme to prostě to první, protože to chtějí židé. Problém je, že ty jako utilitarista nebo nějaký konsekvencialista, ty nemáš vnímat Názory jedné skupiny jako alfa omega, ty máš vnímat názory všech skupin a ty porovnávat. A ty zřejmě vidíš, že máš názory lidí, kteří jsou židé, kteří chtějí něco, názory palestinců, kteří kontradikují tomu, co chceš, kontradikují to do tak velké míry, že ty můžeš očekávat ozbrojený konflikt. A oni řeknou, ne, na záleží pouze jeden názor. A já říkám, no pro mě je důležité to, aby došlo k bodu, kdy se ty dvě skupiny nezpozabíjejí. Jo, takže jako, pro mě tohle je asi ta nejdůležitější otázka. Když přišli židé po válce do Izraele, byli tam skoro, byla tam skoro poušť a dnes to velká zelená zahrada, palestinci žijí stále na arabský způsob nesrovatelný. Já se, pardon, Erika Kretková, já, reálně, jako, já se vám klidně zavolám, jestli chcete, protože já vůbec nerozumím, o čem píšete. To, že Izraelci z pouště udělali stát, který funguje a vypadá skvěle, je fajn. To ale nepopírá to, že kdyby se tam nepostavil ten stát, tak tam ty lidi neumírají. Prostě pokud spočítáme veškerý množství lidí, kteří umřeli během jakékoliv války, konfliktu nebo okupace uh, Izraele a Palestiny, tak pokud si myslíte to, že z jsme udělali hezkou zahrádku, je silnější argument než stovky tisíc lidí, kteří umřeli během toho konfliktu, tak se pojďme asi pobavit o lidských hodnotách. Protože já tam jako fakt nevidím tu argumentaci z té druhé strany. Jo, a, to, a všimněte si, že to není ani argument pro Palestínu nebo Izrael, to je argument, pojďme dělat strategicky dobrý rozhodnutí. To je celý. Potom masívnu vlnu utečencov, 100 tisíce palestínčanov odišlo do okolitých arabských krajín. Pre Izrael to byl začátek národa. Na konci vojny ovládali všetky územia okrem Gazy, kterou mal pod kontrolou Egypt, a západného brehu Jordánska, Sorry, já budu postupně číst tady ještě protiargumenty. Tyme, myslíš, že v roce 1948 existovala palestinská identita? Doslova v tomhle videu před pár minutami řekla, že ano. Že ještě, ještě před začátkem první světové války, ne, během začátku první světové války, tak vznikala obrovsky silná palestinská identita, která už v té době existovala. Takže odpověď na tvou otázku. Já nejsem teda historik v této oblasti, já fakt cituji čistě jenom autoritu tohoto videa, nic víc nevím. Arabské režimy Izrael neuznal a boli odhodlané k jeho zničeniu a týmto sa de facto započal arabsko-izraelský konflikt. Židia zase utekali do Izraela z krajín, v ktorých bola arabská majorita a palestínci přišli o svoju štátnu príslušnosť. O 18 rokov, v roku 1967, sa medzi Izraelom a okolitými štátmi znovu rozputala tzv. šesťdňová vojna. Izrael vyhral a tentokrát sa stalo niečo, čo zmenilo celú situáciu. Tak, tady to je strašně, strašně důležitý. A já nevím, jestli o tom bude mluvit ještě, ale šestidenní válka je hrozně, hrozně důležitá pro historický konflikt nebo i jako pochopení toho kontextu, i přestože já tomu moc nerozumím. Co se stalo tehdy, je, že Izrael, izraelská vláda očekávala, že v té době Egypt a okolní státy napadnou Izrael. Takže co udělali, je, že takzvaně preemptivně vybombardovali jejich letiště. Myslím, že konkrétně letiště v Egyptu a potom začali útočit a vyhráli tu válku během 6 dní. Pokud se ptáte, jak je možné, že jakože nově vyformulovaný stát dokázal porazit prostě jako ostatní arabské státy, tak to není tím, že jedni válčili s klackami a druhý válčili se zbraněmi, ale tím, že jedni byly podporovaný Amerikou a druhý ne. Myslím, že asi část arabského světa možná byla podporovaná Ruskem v té době, nejsem si jistý ale dokázal to prostě vyhrát během šesti, šesti dní. Nějaký expert by mi to dokázal určitě vysvětlit líp, ale to je celý, co já vím. Uh, letadla jim posílali i Češi. Jo, jo, to je možný, to je možný. Jo, prostě bude to jako obrovská podpora, uh, byla to prostě obrovská podpora uh, ze strany západu. A ono, co se stalo tehdy, je, že uh, Izrael po končení téhle války a v následujících několika letech začal postupně brát ty území, který patřily v té době Palestíně, a já jsem jednou mluvil se kamarádkou, která sloužila v izraelské armádě, ne češka, pardon, slovenka, která byla v izraelské armádě. A ona mi vysvětlovala, že tahle válka byla důležitá kvůli tomu, že okupace těch území, který Izrael potom bral, byla legitimní, protože když si přivlastníš území, který si získal během válečného konfliktu, když ty si byl v obraně, tak je v pořádku. Já opět říkám, já tomu ne nerozumím, nejsem expert, tohle jsem slyšel z, z úst člověka, který sloužil v izraelské armádě. Takže tak. Získal kontrolu aj nad západným brehom Jordánska, syrskými golánskými výšinami, egyptským pásmom Gazy a celým sinajským polostrovom. OK, sinajský polostrov teď určitě nepatří Izraeli a oni teda získali kontrolu nad West Bankom, který v tu dobu byl Okay. Izrael teda zrazu okupoval všechny palestinské území, vrátaně Jeruzaléma a časti okolitých států. OSN na to reagovala. Tady někdo píše, že Arabové šestidenní válku prohráli, protože se připravovali na útočnou válku proti Izraeli, ale Izraelci je předběhli a měli lepší zpravodajské informace zničení ničení egyptského letectva. Přesně tak to jsem slyšel i já, ale tohle to je prostě Wikipedia schrnutí, tohle nejsou reálně jako hluboké historické informace. Takže mějte na pozoru, že já, všechno, co říkám, jsou strašně zjednodušený fakta. Prijatím rezolúcie číslo 242, v které načrtli základný rámec dosiahnutia mieru. Poprvé, Izrael stiahne svoje sily z okupovaných území, ktoré získal počas šesťdňovej vojny. A podruhé, druhé, všetci účastníci konfliktu uznajú právo na existenciu izraelského a palestinského štátu. To druhé sa nedočkalo naplnění. V roku 1973 počas židovského světku Yom Kippur koalícia Egypta a sýrie zautočila na Izrael. Z vojenského hľadiska zvíťazil Izrael, ale z politického Egypt, protože sa jim v následujúcich rokoch podarilo vytlačiť Izrael zo Suezu a i Sinaju. V roku 1978 dokonca Izrael, Egypt a Spojené štáty podpísali mírové zmluvy v Camp Davide. V arabskom svete to byla tak obrovská kontroverzia, že egyptský prezident Anwar Sadat stratil na obľúbenosti natolko, že na ňo spáchali atentát. No po týchto všetkých vojnách sa arabsko-izrael konflikt začal meniť už čisto iba na izraelsko-palestínsky konflikt, pretože behom niekoľkých desať ročí väčšina okolitých arabských štátov s Izraelom podpísala mier. Izrael však ešte stále okupoval pásmo Gazy a západný breh Jordánu, ktoré boli pôvodne palestinskými územiami. Ešte v roku 1964 vznikla organizácia pre oslobodenie Palestíny, kterou neskôr viedol Jasir Arafat a snažili sa dosiahnuť vznik palestínského štátu. Niekedy nenásilnou cestou, niekedy teroristickými činmi. Izraelská okay. vláda však za ty roky začala na původné palestinské území v pásme Gazi, alebo aj na západnom brehu Jordánu a aj v Jeruzaleme dosádzať židovských osadníkov. Ta, a tohle je strašně důležité, protože, vás to zajímalo, Amnesty International má obrovský report, který můžete jako číst, a každý hlavně ten report má ještě pod, podreporty a download a tak dále kde vysvětlují, proč řadí Izrael do apartheidu. A tohle, co ona popisuje, je jakoby začátek celého toho. Že oni jakoby okupují části těch území a vytváří tam svoje vlastní uh, settlements, já nevím, jak přesně to nazvat česky, pardon, klidně mi podajte v chatu. A já z toho, co znám od svých známých, který buď pracují pro Amnesty International anebo pro různý jiný osady děku, tak všichni říkají, že je to pravda a že Amnesty tady nijak nezavádí a hlavně, že mají důkazy na valnou většinu informací, o kterých tady píšou. Takže pokud si to chcete přečíst, tenhle ten link vám hodím jak do chatu, tak i do YouTube, prostě na YouTube, do popisku videa. Už se to Palestincům páčilo, alebo nie. Někteří z nich tam přišli kvůli lacnému bývaniu, dotovala to vláda, iní z politických alebo náboženských důvodů. Tyto rastúce sídla židov začali Palestínčanov vytěsňovat stále viac a viac mm -hmm. a existují názory, že podle medzinárodného práva to bylo nezákonné. Ale existuje i mm -hmm. také, že to nebylo nezákonné, protože Palestína jako štát neexistuje. K koncom 80. rokov minulého storočia sa palestinská frustrácia vies... Takto pokud tohle je ten konflikt, takže legální otázky, nie to třeba vůbec nezajímá, protože já si nemyslím, že Lod, jakože právo diktuje morálku. Ale tam je potom ta otázka toho, jak se to jako eticky v pohodě, co se dělo. Že já jako já nevím opět. Říkám, jenom, že přijde mi to jako velice komplikovaná otázka. A začali prvú intifádu, čo je arabské slovo tak, pre povstanie. Prvá intifáda trvala do roku 1993 a približne v tej istej dobe sa na palestinské straně začalo uvažovať, že pôvodná organizácia pre oslobodenie Palestiny je zastarala a príliš meká. Argumentovali napríklad tým, že kompromisy túto situáciu vôbec neriešia a preto vznikla organizácia Hamas násilná extremistická skupina, která vedie útočné aktivity voči Izraelu a ich cieľom je ho zničiť. Hamas má podporu mezi palestínčanmi najmä kvôli projektom sociálnej starostlivosti. No a po prvej intifáde začalo být všetkým na svete jasné, že mezi Izraelcami a palestínčanmi musí dôjsť k mierovým rokovaniam, no a tak sa aj stalo v Osle. Byl to který někdo píše, myslíš, že na tom něco inherentně špatného, když se obyvatelé stěhují do zřídělého státu, nebo spíš prokládá, že to byla hybridní válečná operace. Vzhledem k tomu, že ona říkala, že izraelská vláda dotovala uh, ty byty a domy, které si Izraelci kupovali na území Palestiny, to znamená, že vy dostanete dotaci od státu, abyste měli jako motivaci se nastěhovat, tak to určitě považuji za jako hybridní válečnou operaci. To mi přijde jako úplně, jako splňuje to všechny ty body, které tam musí splňovat. Pokud je to samozřejmě pravda to prvý velký krok po desiatkách rokov, ktorý mal za cíl vyriešiť otázku vytvorenia dvoch štátov. Izraelských osad na palestínskom území a právo návratu palestínskych utečencov do svojej domoviny. Dohody z Osla dali dokonca vznik slobodnej palestínskej vláde v určitých oblastiach. Aha. Približovali sa k něčemu fakt velkému a dobrému, no a ako to však väčšinou býva, celé to zlíhalo. Extremisti na oboch stranách vzdorovali. Hamas zahájil sériu samovražedných atentátů a pravicovi Izraelčania protestovali a nazývali premiéra Itzaka Rabina nacistom a zradcom. Tak, tohle jste důležitý. Takže první je tady padá už konečně jméno Hamas a ono je fajn si uvědomit, že Hamas je technicky toto politická strana. Jo, ono to jako, Momentálně to nazýváme teroristickou organizací, já si taky myslím, že to teroristi, ale původně to je normálně politická strana, která měla určitý politický cíle, ambice a td. a td. A co mi přijde zajímavé, je, že když se podíváte na mapu Palestiny uh, Palestina a Izraele, Izrael, uh, Izrael map, uh, da, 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 da. tady. Takže, tohle je naše mapa. Uh, Povězme si, že ne, to není ono. Ticho, Máme tu Gazu na levo a West Bank tady. Jo? A Gazu kompletně okupuje, nebo prostě kontroluje Hamas. Protože oni sice jsou politická strana, ale fungují úplně stejně jako Putin v Rusku. To znamená, že ty volby jsou svobodné, s velkým úzlovkami. Jako, a je to jediná politická strana, která tam má moc a zároveň to je to politická strana, která že jo, využívá teroristické uh, činy. Takže technicky za to by to mělo spadat úplně stejně, jako když já říkám, že Rusko je teroristický stát, tak táhle část Palestiny, která je kontrolovaná Hamasem, tak je, tak je teroristický stát nebo teroristické území. Táhle část je především kontrolovaná Fatahem, pokud se nepletu. Fatah, tak to správně? Fatah je doslova dobytí, je obrácená zkrátka názvu blablabla. bla bla. bla. Fatah je hlavní politická palestinská politická strana a největší nejdůležitější frakce osvobození pro Palestínu. V palestinské politice se jedná o středu levé části politického spektra, jedná se především o nacionální, sekulární, socialistickou politickou stranu. A oni jsou, jeho hlavní vojenskou částí je al Asifa, na rozdíl od svého oponenta islámské organizace Hamas, není Fatah samotný zařazen na seznamu teroristických organizací žádnou vládou světa. Jo? Takže je to jiná politická strana, která byla vytěsněna z oblasti Gazy, a kontrolují spíš ty, uh, jako ten West Bank a ostatní oblasti Palestiny. Takže když se bavíme o tom, že Palestinu kontrolují teroristé, tak to není úplně pravda. Jednu část kontrolují jako, teroristi a tu druhou kontroluje Fatah, který jsou prostě umírnění nacionalisti a nějak tam existují. Jo? Takže jenom technické doplnění. A potom, ako ho absolvoval druhé kolo mierových dohod v Osle, ho krajně pravicovi Izraelci zastrelili v Tel Avivé. No a je situácia stále horšia a horšia. Mezi rokmi 2000 až 2005 sa odohrala druhá intifáda, která ktorá bola ešte krvavejšia ako prvá. V roku 2002 Izraelčania začali stavať múr okolo západného brehu a zahrnuli aj mnohé izraelské osady na palestinských územiach. Palestina to stále vnímá ako nezákonné zabratie pôdy a Izrael sa odvoláva na sebaobranu. Uh -huh. Izraelská politika reaguje výstavbou kontrolných bodov a múrov. Nepokúšajú sa konflikt vyriešiť. Co znamená múr? Prosím vás, nie překladu. Ja nevím, co znamená to slovenské slovo ale skôr ho mať pod kontrolou. Většina jejich obyvatelstva je už v konfliktu apatická. Když v roku 2000... Tak, tady, jo, dě, dě, děkuji, super. Takže dvě věci. Za prvé, um, tady právě opět musím najít tu mapu. Uh, Stane Israel map. Tadyhle na téhle mapce. Tak, jeden z argumentů, který se... Ježišmarja. Jeden z argumentů, který se používá ohledně toho, že Izrael uh, je... Izrael je apartheid vůči Palestině, tak to je, že oni postavili obrovskou zeď tady u Gazy, aby oddělili Palestince. Problém je, že to není jako úplně pravda, protože, a opět tohle je ze slov mé kamarádky, která sloužila v, v izraelské milici, takže jako je, má jako svoje určité názory, tak je tam kvůli tomu, že tadyhle vedle vede dálnice, a Hamas odstřeloval uh, jedoucí auta po té dálnici, takže oni tam normálně museli postavit zeď, aby Hamas nemohl střílet po autech, který jedou, jedou po té cestě. Což za mě je jako legit. Jo, jako to, to by zní fajn, akorát teda otázka je, či tu zeď postavili na izraelském území anebo na palestinském, a to už je potom ta otázka toho, kdo čemu, čemu co patří. Ale strašně souhlasím s tím, co říká ona v tom videu, a to je, že Izrael nemá zájem ten konflikt vyřešit, ale chce ho mít pod kontrolou. Takže zatímco, jako j, j, opět nejsem žádný expert v této oblasti, ale když se třeba podíváte na celou situaci Ukrajiny, tak oponenti nebo takový ty chci názory jsou: Ukrajina by se měla vzdát nějakého území, aby uspokojila Rusko a Rusko by přestalo válčit. Problém je, že Rusko tohle nechce. Oni nechtějí jenom nějaké území, oni chtějí, aby ukrajinská vláda padla aby jako nedošlo nikdy v životě k připojení se do NATO nebo Evropské unii a prostě nějaký úplný blbosti tam říkají. Takže s nima se nedá úplně kooperovat a není tam nějaký chcimírovské jednání. Na straně Palestiny je to podobné. To znamená, že Hamas odmítá jakékoliv prostě jednání o míru, oni prostě jedou si svoje radikální bomby a říkají, že dokud, není, dokud nezmizí Izrael z povrchu světa, tak nebudeme s vámi jednat. Takže opět, s nimi nemá smysl jednat stejně jako s Putinem, ale s Fatáhem má smysl jednat, aspoň za mě, a přijde mi, že pokud by se dalo domluvit, že třeba Izrael nebude pokračovat v obsazování čtvrtí a sídlišť v území Vesbenku, tak by to asi deradikalizovalo aspoň nějakou část palestinského obyvatelstva, což ale v tuhle chvíli se neděje a oni prostě nevyjednávají mezi sebou. Takže opět, stejně jako jsem říkal v případě debaty s třeba s Ondřejem nebo s Cimírovcema, kdyby Putin přistoupil na mír, já si myslím, že je morálně správný s ním jednat, ale nepřistupuje. Zatímco u Palestiny je to, že půlka Palestiny, to znamená Hamas, nepřistupuje na mír, takže samozřejmě s nima nemá smysl jednat, ale druhá by mír klidně chtěla. Takže opět tohle je za mě kritika izraelské vlády kvůli tomu, co přesně dělají a jakým způsobem přistupují k tomu konfliktu. Zpět zomrel Jasir Arafat, na palestinské straně získal prevahu Hamas a za posledních 16 rokov organizovali útoky na Izrael. Sugar píše, se nevědnává. Za prvé, já si myslím, že ano, ale za druhé, opět, Fatah není teroristická organizace, jenom, no. jenom, ti, jenom ti druzí. Ten zase reagoval odvetnými inváziami na palestínskom území. No a v súčasnosti Sorry, ja späť no? zomrel Jasir Arafat, na palestínskej straně získal prevahu Hamas a za posledných 16 rokov organizovali útoky na Izrael. Ten zase reagoval odvetnými inváziami na palestínskom území. No a v současnosti to začalo zpočátku tak trochu nenápadně. Počas Ramadánu izraelská policia uzavřela priestranstvo před Damašskou bránou vo východnom Jeruzaleme. V Jeruzaleme sa totiž nachádza tretie najsvetejšie miesto pre moslimov, Mešita al-Aqsa. A pred Damašskou bránou sa zvyknú počas ramadánu schádzať a oslavovať. Takže toto ich pochopiteľne rozhnevalo. Arabskí mladíci to teda využili ako dobrú príležitosť na odpor a eskalovalo to do potýčky. Na toto začali v iných mestách Izraela reagovať židovskí radikáli a oni zase zautočili na Izraelské úrady uzaveru pred Damašskou branou zrušili a vyhlásili, že to bola chyba. Avšak už bolo neskoro, pretože do toho sa primiešal ešte ďalší impuls. Malo prísť vynesenie rozsudkov vo veci vysťahovania palestíncov s ich domovou vo východnom Jeruzaleme a mali byť nahradení židovskými osadníkmi. Čom najspornejšou sa stala Jeruzalemská štvrť žarách. Totiž Totižto na konci 19. storočia v této oblasti koupila pozemky židovská náboženská nadácia. V roku 1948 v období prvej arabsko-izraelskej vojny títo židia odišli a na toto miesto v 50. rokoch OSN a Jordánsko usadilo palestíncov, ktorí museli opustiť novozaložený Izrael. Toto územie Izrael dobil v roku 1967 a od 70. rokov umožnil židovským majiteľom vznášet na bývalé pozemky a nehnuteľnosti nárok. Neironicky nechápu, proč to je to důležitý, ale brzy to zjistíme snad, když tak mi to někdo vysvětlil v četu. Jako tuhle část historie, jak se aplikuje na dnešní problémy. Židovská organizace si tam osudy dosadzuje imigrantů s argumentem, že palestinci neplatí za nájom. Přečom oh, okay. palestinci argumentují tím, že v všech džarách nebudou platit najom židovským kolonistom a že pokud platí jejich nároky ještě před roku 1948, tak potom oni chcú svoje původné pozemky v západnom Jeruzaleme, odkud hmm. byli vyhnaní. No. To je přesně ten problém, jako, sorry, ale tohle je přesně to, co říká Urza. A je to tak jako hrozně intuitivní, jako že lidi, kdyby neřešili jako národy, státy etatismus a tyhle ty píčoviny a prostě řešili by soukromý majetek, tak prostě držte hubu, všechno vyřešeno. Prostě já, když vlastním nějaký land, nějaký byt a někomu ho prodávám, tak je úplně jedno, jestli jsem Izrael, palestiněc, křesťan, muslim a nebo já nevím, prostě fucking pastafaritán, já prostě tobě poskytuju službu, tu jí máš. Pokud to území je získáno neokoloniálně nějakým státem, sax sak, ale prostě ta důležitější věc je jako jak najít jako kompromis a to je to, přesně to, co jsme tady řešili na začátku sledování tohoto videa, že ono je důležitější najít způsob, jak nechcípnout, než to, že já prostě principiálně odmítám bydlet o Rusa, Izraelce, Černocha anebo Roma. Jako fuck that, jako fucking... No, ale jako, jako, tak to, já rozumím, proč to někomu může být důležitý, třeba stejně jako já rozumím, proč pro některé Ukrajince je principiálně důležitý nemluvit rusky. Takže třeba já neumím ukrajinsky a Ukrajincům nerozumím, když mluví ukrajinsky. Mně to dělá problém a to jsem rodilý Rus, že jo? někteří Ukrajinci, kteří jsou tady, neumí anglicky tak dobře, aby se se mnou třeba domluvili o nějakých věcech. Takže já jim nabídnu, hele, nechcete se mluvit spolu rusky, protože já umím rusky, vy umíte rusky nejspíš. A oni řeknou, jo, umím rusky, ale nebudu mluvit s Rusem rusky. A já jako, OK, chápu, že to je averze, ale ty vole, jako usnadní nám to kurva život. Jo, třeba nevím, já dělám, jak chci koupit oblečení a potřebuju radu, vy jste prodavačka, tak pojďme jako najít společný jazyk a zřejmě prostě čeština, angličtina to není, tak ruština, maybe. <laughs> Takže tak no. No tato atmosféra gradovala až dovtedy, kým palestinci začali ostrelovat Izrael raketami ano. a Izrael reagoval bombardovaním gazy. Samozřejmě obě strany tvrdí, že iba reagují na provokáciu, ale velká část tohto konfliktu odzrkadluje totálne zlyhanie v snahe pochopit legitimitu nároku druhé strany. A je to přesně prostě o tom, že jako ten celý argument je postavený na logice tříletého dítěte, který říká ne on začal první. A ono je úplně jedno, kdo začal první, důležitý je prostě držte hubu, pojďme to vyřešit, jo. Jakože já, já stále nechápu, proč se tolik řeší to, kdo začal první. Jako, pro mě je to úplně irrelevantní, chápu, že pro někoho to může být důležitý. A ještě jsem chtěl dodat druhou věc a zapomněl jsem, co to bylo. Nevadí. Palestínčania tvrdí, že, jo, palest... že tady tohle je na debatě hrozně častý téma. Takže pokud tohle sleduje někdo, dochodí se mnou na debatní klub, tak si to zapamatujte a zamyslete se nad tím, protože Uh, Tohle téma dostanete ne, v rámci příštího roku jako nějakou debatu, ale už pokročilejší téma. A to je: tato vláda věří, že terorismus může být ospravedlnitelný. To je běžný debatní téma. A vlastně vládní strana, to znamená jako v debatě ta, která souhlasí s tématem, tak musí vymyslet případy, ale ne jako příklady, ale jako, hm, jako princip, při kterém, při jehož naplnění je terorismus v pořádku. Příklad, který jako všichni se shodnou, nebo takto, zkuste se zamyslet nějaký příklad, kdy je v pořádku terorismus. Málo kdo to vymyslí, ale jako hrozně jednoduchý příklad je Luke Skywalker a fucking uh, Star Wars. Prostě to, co oni páchali jako rebelové, oni jako fakt zabíjeli hodně nevinných lidí. A to je v pořádku, protože ten overall cíl, který je dosáhli, je mnohem pozitivnější. Jo? A Podobným způsobem se jakoby dá vyargumentovat docela dost věcí, jako například v některých případech je v pořádku použít terorismus, aby si dosáhl nějakého cíle. A právě palestinský terorismus se v téhle debatě docela často používá jako argument, že to je v pořádku. Tím neříkám, že to je argument, kterým já souhlasím, tím říkám, že o tom se často debatuje. Takže je to fakt zajímavý. Palestinskému lidu je odopíraný stát nielen od založení Izraela, ale i deset ročně předtím že momentálně žijí pod vojenskou okupáciou. Na druhou stranu Izrael tvrdí, že Židia mají legitimní domovinu, potvrdenú i OSN, a počas celej svojej historie se potrebovali iba bránit před různými hrozbami. Do toho extremisti na oboch stranách využívají násilie, aby konflikt udržiavali stále živí, mm -hmm. aspoň dovtedy, kým sa jim nepodarí totálně zničit druhou stranu. A tohle by mohlo platit i pro fucking jakože Izrael, protože já si když ona točila tohle video před dvěma lety, tak to bylo přesně kvůli tomu, to bylo mimochodem čále před několika měsícem a tohle je něco jiného, ale byl případ, kdy izraelští vojáci normálně stříleli po dětech, kteří tam běhali a házeli po ně kamení. Takže to je docela jako, jsou videa, které teď moc nebudu ukazovat, ale případy, kdy někdo prostě něm šuter po někom, jakože po nějakým vojákovi, je mu to spadne okolo nohy nebo mu to trefí nohou, on ho prostě zastřelí na místě. Je to jako brutální, jakože... Víte, trvá to už tak dlho, že ľudia paradoxně zabudají na to, že to stále trvá. A za každým, keď sa něco podobné udeje, potřebují si osvěžit paměť například aj takýmto videom. Zostává mi tak len dúfať, že jsme bližšie k trvalému vyřešení tohto sporu, než k nejakej tretej intifáde. No a ak se vám toto video páčilo, tak pomůžte tomuto kanálu rásť a vidíme se na budúce. Super. Doufám, že vám tohle video trošku přiblížilo celý ten konflikt. Uh, jak jsem říkal už víckrát nemám na to s nějaký stabilní názor um, a chci si ho časem udělat a doufám, že se mi podaří, že se mi podaří najít nějakého diskutujícího oponenta nebo respektive diskutujícího oponenty. Protože pokud jste to neviděli, tak jsem na Twitteru napsal tohle. Um, Obrovská masa lidí mě prosila, abych se vyjádřil k situaci mezi Izraelem a Palestinou. Bohužel na tom informaci, válce nemám dostatek informací. Chci proto nabídnout prostor jiným lidem ovlivnit názory mých diváků a podporovat tu na Hero Hero. Hledám jednu osobu, která podporuje Izrael a jednoho člověka, který podporuje Palestinu. Už se mi ozvalo pár lidí, ale někteří byli buď hrozně agresivní a nepříjemní a nechci, aby prostě vystupovali v mém videu ani na jednu stranu, protože byli jako fakt nepříjemní. A potom se mi ozvalo pár lidí, kteří jsou experti, ale mluví jenom anglicky, nebo prostě cokoliv. Takže třeba jedna moje kamarádka, která je debatérka, jakože, jakože debatuje a debatuje za, debatovala za izraelský národní tým, tak mi napsala, že prostě na Facebooku, že má zájem se zapojit, konkrétně, jo, tady, Avital Stah. Tak já vím, že ona by poskytla dokonalý rozhovor Meg, aby se do toho zapojila a možná si s ní někdy pokecám anglicky na streamu ale já prostě chci najít nějaký Čechy, kteří by o tom mohli mluvit, takže budu dostávat různý profesory, ale pokud je to někdo z vás, kdo by se chtěl zapojit, tak mi to normálně napište na mail, mail máte v popisku tohoto videa, gmail.com, vidím, že tady můj moderátor píše, že hlásím se na diskuzi za Izrael, pokud nenajdu nikoho, pokud nenajdu nějakého experta, který by reálně mi řekl, hele, já mám vystudovanou prostě, mám jako studiu o politiku Middle East, tak vezmu klidně tebe, ale hej no, asi něco takového uh, těch rozhovorů klidně víc. Jo, jako počítám s tím, podle mě to je dobrý nápad a určitě asi budu komunikovat i s tou, s tou holkou, která je v tomhle expertka, akorát pozor, ona vám poskytne názor, který je čistě na jednu stranu. Jo, jakože to bude úplně, že Palestina neexistuje a všechno možný a jako hej, chápu, narodil se z Izraeli, sloužil si pro u, u izraelskou armádu, OK, právě proto bych rád zapozval i někoho, kdo je jako expert v tý oblasti a je za, Palestinu a chci slyšet oba dva pohledy a ideálně, abyste ty dva pohledy utkali v jedné místnosti proti sobě v debatě. To by bylo nejlepší, co bych mohl zorganizovat. Bohužel nevím, jestli se mi to podaří sehnat, ale bylo by to fajn. Takže děkuji youtuberům nebo lidem na YouTube, že to sledovali a pokud byste chtěli mi poděkovat a říct, že ty mé děláš dobrý videa a popíči, tak můžete jít na Hero Hero a podpořit to. Tak jo, zatím.